Ano, paní Bučů. A budou tady kolik lidí? Tři dámy, s tím, že všecko by mělo být jako kdyby projednáno. Tři roky. Ano, a bude řešit všechno paní Bačulů. Paní Bačulů, vy máte tady trvalý pobyt? Já jsem Češka. Vy máte české občany? Takže dneska je 1.8.2017, kdy se předává paní Bačulun v tomto stavu naprosto v pořádku. Čau.